Čau lidi, je tu Dougve a vlastně rozhodl jsem se, že začnu točit také Terrarii. Krom toho nedivte se, že budu mít jen pár videí, protože tohle je mé první video. A rozhodl jsem se Terrarii točit z toho důvodu, že mě Terraria docela dost baví, tak jsem si řekl, proč ne, aspoň se užiju trošku srandy. Tak myslím, že vás nebaví asi si koukat, co já pořád říkám, takže začneme se pustit práci. Takže nějaký dřevo, co je především. Jdeme se slime. Pojď. No tohle mě přesně štve. Dobrý. První challenge zvládnutý. Tak, já myslím, že jsme mohli jen malinký dům tady se takhle. Tak. Jestli se to gladově nebude líbit, tak drobně moči. Neho, to je fuj slime. No tak jo. Hodný slime tady. Dobrý, takže hned jak tady prorvu se tady tím dřevem, tak tě jdu zabít. Neměl se atakovat. Jo. Masamacky to hru. Můžete vidět? Jo. Dobrý. Potom asi jak dostat. A už mě štvete. Ať si ten galt už přijde sem. Takže... kde to máme? Dobře. Pojďme gále. Bych si radši. Steve. Co je to jméno? Dobrý, už se, jak se koukám, tak se zabydlil. Tady. Pojď sem, zajíčku. Pojď, to by budeme chtít. My jsme milovníci zajíčku, takže ty zdi, to je hlavní potřeba. Je jasné, že to stačí. Tak dobrý. 3 zbyly. Pojď sem. Další kamarád do zbylky. Začnu dělat na mou archu, ne. Králíky už by se měl. Takže stůl, ten potřebujeme a nevystačí, takže zůstaňte tam 2 židle ještě. Nebo 1 židli. To dá dlouho. Tak. Steve, ke mně. Nebo k noze, nebo jak se říká. No tady ty typky. Ups. No tak běž. Běžte, až se zabij. Ok. Jsi volnej. Ne, to se nedělá. Ne. To mě vždycky naše. Unhappy? Ježiš. Ano, tak tady to je velice unhappy. Tak. Jsem měl zase svůj věc, kterou mám na jiném světě, radši nebudu říkat, to jste si nechala ujít všechno, tady tu zábavu, hledání, poznání a tak. Kde jsi? Ke mně. Skok. Sekirka. Skok. Něco. Skok. Tak já se asi vydám prozkoumat, ale šuriken. Tak jo. Poznání být ninja. Běžím. Gale.
Další zajíček, jo. Další zajíček, nemám rád. Teď už ne. Okay. A oni se vrací, jo. Jsem nevěděl. A, tak ne. Pojď sem, kamaráde. To tady zavřem a zůstaneš. A kde tady to? Jo, tady to. Přesně tady tam. Potřebuji. Tady to. A tohle. Takže, myslím, že bychom mohli jít už něco nakutat. Dobrý, prostě. Dobrý. A tady ta písnička mě to štve. No vidíme, možná, že tady to začíná zvládat. Jo, oni už konečně v této mém updateu začínají gildé zase zavírat dveře, jo. Ano, to jsem přesně chtěla. To je docela dobrá věc, že gildé zavírají dveře, protože dřív to bylo co guild, to pohroma. Vlastně, když jste viděli, co je to guild, tak je to vlastně tady ten týpek, jo, ten, který teď jde ke mně. A vlastně guild jsem říká proto, protože je něco jako poradce váš, nebo vám má vlastně říkat, co se, jak z čeho kraftí a tak. Ne, jdi pryč. To není pro tebe, to je jenom pro vás chlapy. Tak vyskočím na 3 sekundy. Ne, ani to zkoušej. Ha. Pojď. Dobrý, ani jeden damage. To je docela dobrý. A tady ten díl asi udělám 10minutový. No vidíme. Doufám, že alespoň bude nějakých 100 shlídnutí, no nevím. Alespoň 10 odběratelů mohli by být. Veď. No. Nerad by jsem docela vymazal tady ten svět a tak. A jak můžete vidět, v rohu mám zapnutý Fraps, ano, točím to přes Fraps. Když tak se mě můžete zeptat do komentářů, jak jsem to udělal, aby jsem měl takhle oficiální Fraps. Ne, bohužel jsem tady koupil, já jsem si stáhnul neoficiální verzi. Tak, no to tady bude kluč. Ploché, no, šišky, ano, šišky, přesně. To potřebujeme? Jeden, druhé, no tam je tráva, tady není tam tráva, takhle. Tady, dva, třeba, tady 4, raz, 2, 3, jeden, až na dobrý. Tak začíná být noc, co se mně nikdy nelíbí. Tady ten. Dobrý. Pojď sem, pojď dovnitř. Konej chlápeček, pojď. No, může se tady to. Já jsem tak šikovný poslední dobou. Hele, ale z gilu, no ty vado. Ale jaká slamkrom. Takže vyčervám nebo převolám velkého slajnáka. A lidi, začíná se chvíli tady ten 10minutový triál ke konci. Takže já se tady takhle radši opevním. Protože mám nemocný builda. Ne, králíčka nebudu dovnitř. A tady to myslím, že by mohl být konec první části. Tak pište do komentářů, co byste chtěli novýho, nebo co jsem měl udělat a tak. Tak asi, jsem někde viděl takhle mraky. No, tak první díl je u konce, tak čus lidi a tohle je konec.